Dámy a pánové, předposlední zápas dnešního večera. Ve váze do 65,8 kg, vypsaný na 3x5 minut pod pravidly MMA. Za modrý roh, 21 let, 178 cm, váha 70,2 kg. Mistr Ukrajiny v kombat sambu 2021 a kombat jiu-jitsu 2020. Profesionální rekord, 7 výher, žádná prohra. Reprezentující Fight Club Gladiátor Dubno a Ukrajinu Eduard Kazmiruk. Za červený roh, 25 let, 172 cm, 70,3 kg. Profesionální rekord, 5 výher, 2 prohry, 1 remíza. Reprezentující All Sport Academy Hradec Králové a Česko, dámy a pánové, Tomáš Kvapa! Rozhodčím zápasu je Pavel Touš. Tak jdeme na to, pérová váha MMA, Eduard Kazmiruk, v modrém rohu proti němu hradecký Tomáš Kvapil, kterého jste v minulých vlastně dílech Master League mohli slyšet právě u mikrofonu. Se vrací po dlouhé době. Po zdravotních problémech je opět v plné formě. Začátek hodně opatrný, hodně tam je vidět to testování soupeře. No. Tam byl nepříjemný jab od Ukrajince a Tomáš se snažil o takedown. Ukrajinec tam má gilotinu. Tohle by si Kvapa měl pohlídat, zkuší si soupeře zháčkovat a dostat na zem. Si Kvapa může počkat. Dostal soupeře pod sebe. Kazmiruk stále tam drží tu gilotinu, ale... To vypadá, že Kvapa má hlavu dobře na straně, že mu to vůbec nic nedělá teďka. Ale je vidět, že ten přední džep tam určitě padnul, protože Kvapa začal krvácet. Kazmiruk stále drží tu gilotinu. Kvapa zkouší jenom údery na břicho, aby trochu bodoval. Od Kazmiruka je to nebezpečné, jak dlouho držet gilotinu, pokud ji nemá dobře chycenou, protože hrozí, že by se mohl zatavit a právě to pustil. A teď Kvapa si přebírá v wrist control, přechází si do half guardu. Teď si bude snažit zafixovat tu ruku a rozjíždět ground and pound. Tam zkouší se dostat levou rukou na obličej soupeře. Krátký lokty od Kazmiruka. Kvapa si stále drží half guard. Snaží se dostat hlavu na střed. Ruku dát soupeři na obličej. To je vždycky pro soupeře hodně nepříjemný. A Kazmiruk tam jede tou levačkou. Často ty nepříjemné lokty. Jako a teď další. To si musí Tomáš dát pozor.
Teď si Kvápa přešel do sajdu. Tvrdé kladivo. Kvápa by si měl dávat pozor na ty krátké lokty, které tam Kazmiruk posílá. Tvrdý úder. Zase tak, tvrdá levačka. Chtělo by to ještě víc takových úderů. Teď zase ruka na obličej, to je vždycky nepříjemný. Dobré, že Tomáš stále drží tu horní pozici, minuta do konce prvního kola. Kazmiruk jede stále dobře tu obranu, ale přece jen tam Tomáš rozdal dost úderů. Kazmiruk by se měl zkusit natlačit právě přesně takhle na tu klec, ale pozor, teď sám Kvápa chytnul dobrý wrist control. Tak, teď se tam dostal hned několikrát tou levou rukou. Blíží se závěr úvodní části zápasu, ještě by to chtělo pár úderů. Jako je tento? Ještě levačka v akci. Tam byl nápřah na koleno. Pěkný loket. Z obou stran. Instrukce, tady byl ten jab, na který si Tomáš naběhl. Před tím pokusem o takedown. Pak tam dlouho Kazmiruk držel tu gilotinu. Tomášovi se ale podařilo dostat soupeře pod sebe a tam ho držel vlastně až do konce zápas, do konce prvního kola. No, takové napínavé první kolo určitě vydáš za pravdu. Hodně napínavý. Hlavně pro tebe. Já v té gilotině jsem ani nekomentoval. Tak, druhé kolo odstartováno. Pokus o takedown od Kvapila, krásný takedown. Kazmiruk by se měl natlačit co nejvíc na tu klec a pokusit vstávat. Krátký loket. Teďka lokty na žebra. Kazmiruk se hodně zaměřuje na ty lokty, ale měl by spíš se pracovat víc na tom vstávání. Teď si Kvapa krásně zavřel ty nohy. Přesně tak, Tomáš vlastně jde vždy od začátku kola po tom takedownu, protože myslím si, že to je rozumné. Eduard Kazmiruk má delší ruce a je vidět, že umí dobře ten striking, umí dobře boxovat a tady má samozřejmě Tomáš mnohem větší šanci. Tady to má sevřené nohy. Teďka otázka, jak bude Kvápa chtít postupovat, jestli se bude nasouvat nahoru a dobírat si mount, což je vlastně vysoká pozice, což se právě stalo. Je vždycky skvělá pozice na ground and pound, ale malinko nebezpečný na to, že soupeř může vstávat. Kazmiruk by se měl zase zkusit natlačit na to pletivo a v tom vstávat. Kazmiruk si zkouší pomoc nohama, odrazit se od pletiva, ale příliš mu to teď nepomohlo.
A už tam je připravený loket Tomáše, nebo pravá ruka. Komentář skvělý, Tomáš, jdi do něj. Kazmiruk by zase měl zkoušet si sednout a vstávat. A také to zkouší. Kvapa si zase soupeře strhnul pod sebe, tvrdý úder. A dobírá si znova side. Teď má Tomáš výbornou kontrolu, koleno na žebra a loket blízko obličeje soupeře. Houževnatá obrana Ukrajince. Tak diváci hodně pozbuzují tady Tomáše Kvapila. Teď Kazmiruk zase bude zkoušet se odrazit od klece a vysvípovat tuhle pozici. Teď tvrdý lokty ze spora. Teď si Kvapa přechází do Nordsautu. Tohle je pozice, kterou by si měl pohlídat. A pohlídal. Přechází si do halfguardu. Kazmiruk stále zkouší. Krátký úder je tam velice aktivní na té zemi. Je pravda, že na to, že vlastně Tomáš celé kolo je v té horní pozici, tak to Ukrajinec dobře brání, že tak neinkasuje. A pak se snaží rozdávat ze spodu údery. No, můžeme slyšet z rohu od Tomáše Kvapila, Patrika Kincla, který říká, aby si právě přešel do sajdu, co se nepodařilo. Kazmiruk zkouší ty framey, kdy vlastně si otlačuje Tomáše Kvapila od sebe. Minuta do konce druhého kola. Kazmiruk už hodně polevil v těch nohách. Měl by zkoušet víc přitahovat ty nohy k sobě. Teď to právě zkouší dostat se, ale akorát si přehodil Kvapila zpátky do sajdu. Nyní Tomáš Kvapil bude zkoušet přecházet do mountu. Už se tam připravuje. Ale už nemá moc času v tomto kole. To asi nedokáže úplně zužitkovat, teď nakonec přišel do halfguardu, ale už je tu 10 sekund do konce druhého části zápasu. Teďka by bylo dobře, kdyby se zkusil narovnat a pustit tam nějaký grand and pound jako závěr. By se příznivcům Tomáše Kvapila líbilo, kdyby se mu podařilo více tvrdých úderů zhora. Aby Tomáš trochu okořenil ten svůj dobrý výkon. Prosíme pana Víta Zavřela, aby se připravil na předání ceny. Děkujeme mnohokrát. Tak jdeme na závěrečné kolo. Předpokládám, že Tomáš se to brzy opět pokusí přenést na zem, ale zatím tam šel dobře úderem z pravé ruky. Ty dlouhá kombinace od Kazmiruka. Kazmiruk působí v postoji opravdu dost nebezpečně. Proto také Tomáš Kvapil hned zaútočil na jeho nohy s pokusem o takedown, ale tentokrát mu to nevyšlo. Bylo to hodně na dlouhou vzdálenost. Teď tam je celkem dobře. Měl by z toho zkoušet doběhnout až ke kleci.
zkusil kombinaci přední, zadní. Tvrdý koleno od Kazmiruka. Tam plesklo, jestli to bylo břicho, nebo... Klapa měl zkoušet vylejzat z tohohle. Teď se karta trochu obrátila oproti těch předchozím kolům. Teď má šanci Kazmiruk na ten ground and pound zhora. Klapa by měl vysunout obě dvě ty nohy, neháčkovat tam tu jednu. A teď se opřít o ruku a stávat. Kazmiruk si tam drží plný gard. Klapa nastupuje na triangle, zkouší, ne, vracíme se zpátky do gardu. Kazmiruk taky zatím není ještě moc aktivní v tom gardu. Teďka první tvrdší úder, krátký loket. Další lokty od Kazmiruka. Tam dal nohy a má šanci se postavit nakonec opět Ukrajinec, co zalhl do toho gardu. Teď se Kvapil zkoušel si sednout, ale Kazmiruk se zase stáhnul zpátky pod sebe. Další pokus od triangle od Tomáše Kvapila a krátký lokty od Kazmiruka. Tak Tomáš se pokusil posadit, ale... Je vidět i z jeho tváře, že mu to nejde. Kazmiruk tomu bude hodně pevnej. Kazmiruk nedovolí Tomášovi, aby si pomohl opletivo. Stále ho odtahuje od okraje oktagonu. Znovu tam Kazmiruk skočil zpátky s úderem. Ale už přece jen ta pozice pro Tomáše je trošku lepší a může se pokusit postavit na nohy, ale Kazmiruk ho znovu pokládá. Hodně pevný body lock od Kazmiruka. Hezky se to tam drží. Drží poslední minuta utkání. Kazmiruk by se měl postavit, protože ty první dvě kola strávil na zádech on. Poslední 20 vteřin zápasu. Takže tam Tomáš chytil ruku na Kimuru, ale už to nestihne posledních 10 sekund. Dívím se Kazmiruku, že neskouší ground and pound, protože to by mu mohlo rozhodnout ten zápas. A konec. No tak dvě kola takto vlastně bojoval z horní pozice Tomáš Kvapil. A teď se to v posledním třetím otočilo, takže by to mělo být 2-1 na kola. Uvidíme, co na to bodoví. Tady začátek kola, kdy šel Tomáš po takedownu a naběhl si na to koleno. Naštěstí pro něj to nemělo zas tak velký vliv na jeho výkon, i když vlastně celé kolo strávil dole a musel bránit náporu Eduarda Kazmiruka.
Naštěstí se Ukrajinec nedostal k nějakému velkému ground and pound. Body se sčítají a za malou chvíli se dozvíme výsledek tohoto utkání. Už si rozhodčí oba borce volá k sobě do středu klece. Dámy a pánové, vítězem zápasu 2-0 na body se stává Červený roh, Tomáš Kvapa, Kvapil! Tomáš Kvapil vyhrává díky výkonu hlavně v těch prvních dvou kolech a připisuje si vítězství při svém comebacku. Cenu vítězi přichází předat jednatel společnosti Certus Spedition SRO Vít Zabřel. Samozřejmě děkujeme obou borcům. Krásný zápas. Děkujeme Eduardu Kazmirukovi. Velké díky. Respekt. Tak Tome, pojď ke mně. Já moc gratuluju. Věřím tomu, že se všichni těšej. Jaký to je vlastně, než vůbec vezmem samotný zápas a průběh toho zápasu? Jaký to bylo se vůbec vrátit po takový dlouhý pauze, po zranění a po tom všem, co tě celou dobu provázelo? Sakra těžký, musím říct, že to bylo mnohem těžší, než jsem si představoval. Já jsem 2 měsíce zpátky měl box, kde jsem si to trochu vyzkoušel, ale tohle to bylo úplně něco jiného. Ty malé rukavice, to je fakt rozdíl jako prase oproti těm velkým, takže to bylo mnohem těžší, než jsem si myslel, ale díky bohu se to zvládlo aspoň takhle. Jo, když tě vidím, tak je vidět, že ty rukavice byly velký rozdíl. Jo, jo, můžu? Jo, jasně. Jo, je to rozdíl jak prase, hlavně na tom ksichtě je to dost vidět, ale ono to je dobrý na holky, takže fajn. Okay. Má to svý výhody. První věc k zápasu, co mě vlastně zaujímalo. Když tam přišel ten první jab, bylo to, že tě to nahulilo, nebo to byl úder, který ti jako nevadil, ale došel jsi pro ten takedown? Mně přišlo, to tebou otřáslo, ale nevím, jak to ve finále doopravdy bylo. Určitě jsem ten úder schytal, ale nebylo to jako, že bych byl knockdownovaný po tom úderu, ale tady ta podlaha se mnohem víc smekala, než jsem si já vůbec myslel a v tom postoji. Vůbec nešlo dělat to, co jsem chtěl, vždycky jsem chtěl vycuknout a z toho pak vycházet. Když jsem cuknul, hnedka jsem se podklouznul, takže jsem měl co dělat se stabilitou a pak když už jsem se odhodlal i do toho takedownu, tak tam zrovna přišel ten jab, který mě jako k tomu uklouznutí trošku pomohl. Takže to bylo takový polo knockdown, polo uklouznutí. Tak spíš uklouznutí. Jinak první dvě kola si jasně dominoval, třetí kolo si strávil celou dobu na zemi a bylo vidět, že je to fakt těžký, že se ti nedaří vstát. Cítil, že tam byla někdy nějaká aspoň chvilku možnost, že by ses dokázal postavit, nebo si jel spíš jenom na přežití? Ne, jakože já jsem v tom třetím kole měl v hlavě, že to nechci jenom odválet, že jsem si přesně, když jsem nad tím zápasem myslel, jsem říkal, nesmíš tam za žádnou cenu prostě to kolo strávit pod ním, když se něco posrne.
to se stalo v tom třetím, ale bylo to tím, že jak jsem chtěl stát, tak jsem cítil, že on by si tu pozici ještě vylepšil a měl bych ještě menší šanci vstát, takže jsem se musel vrátit do té původní a tak vlastně to, co jsem chtěl dělat já zápas, celý zápas jemu, tak on v tom třetím kole dělal mě. Bylo vidět, že vlastně ty chtěl návrat do zápasu, nechtěl z žádného soupeře na rozpinkání, vybral si soupeře, který má 7-0, což je skvělý. Podařil se ti parádní výsledek, vyhrál si skvělý zápas, skvělý comeback. Já ještě jednou gratuluju. Dámy a pánové, Tomáš Kvapil a jeho comeback.